sur le micro nerveusement et donc il est en train de baisser et je vais être obligée d'être par terre. A já už radši přestanu mluvit, protože jak jsem nervózní, tak mačkám ten mikrofon a on se mi tak postupně sesiluje, takže za chvíli bych tady ležela. Bonsoir à toutes et à tous, je suis ravi de vous voir aussi nombreux pour cette rencontre, ce grand rendez-vous avec le cinéma français en République tchèque. Dámy a pánové, jsem velmi rád, že jste tak velkým počtu přišli na toto setkání s francouzským filmem v České republice. Merci de votre fidélité, merci d'être venus aussi nombreux. Merci à tous ceux qui contribuent à la promotion, à la diffusion du film français en République tchèque. Děkujeme vám za vaši přízeň, děkujeme za to, že vás přišlo na tento film tolik a děkujeme všem, kteří se snaží o podporu francouzského filmu v České republice. Vous avez été plus de 18 000 spectateurs l'année dernière et je suis sûr que cette année, vous serez encore plus nombreux à venir assister aux plus de 160 représentations dans 8 villes de la République tchèque d'ici mercredi soir. Minulý rok přišlo na festival francouzského filmu přes 18 000 diváků a já jsem si jistý, že letos jich přijde ještě víc. Máme tady před sebou 160 promítání v 8 různých městech České republiky. Je tiens également à remercier tout particulièrement les metteurs en scène et les talents qui sont parmi nous ce soir. A chtěl bych také speciálně poděkovat režisérům a umělcům, kteří jsou tady dnes večer s námi. Bon festival et bonne projection. Přeji vám krásný festival a příjemné filmové zážitky. Děkuji vám. Máme tady někdo Sajra? Se Světozoru Brno. Hruba chyba. Děkujeme generální ředitelce Unifrance paní Reží Achundo a panu Nikola de la Costovi, chargé d'affaires francouzského velvyslanectví. A nyní mi dovolte, abychom vám představili zahajovací film Festivalu francouzského filmu, kterým je snímek Galimatiáš režiséra Jean-Pierre Jeunetat. Donc merci beaucoup à la directrice générale d'Unifrance, Madame Régine Achundo, et au chargé d'affaires de l'ambassade de France en République tchèque, Monsieur Nicolas de la Costa. Et maintenant, permettez-nous de vous présenter le film qui fera l'ouverture de ce festival du film français. Le film du réalisateur Jean-Pierre Jeunet, qui est intitulé Micmac à Tire-Larigot. Je výborný. C'est un film excellent. Nadchne vás, jak parta odpadkových hrdinů udělá z obchodníků se smrtí mouly. Vous allez être ravis de voir comment en fait une bande de chiffonniers héroïques arrive à ridiculiser des capitaines d'industrie d'armement. Jste jedni z prvních, kteří v České republice můžou tenhle film vidět. Oficiální premiéra je až 3. prosince. Vous êtes parmi les premiers spectateurs qui ont la possibilité de voir ce film en République tchèque, puisque la première officielle aura lieu le 3 décembre. Za tuto možnost velice děkujeme generálnímu řediteli společnosti Hollywood Classic Entertainment 35 mm, panu Igoru Koňukovovi. Díky. Et donc il faut remercier de cette excellente opportunité au directeur général de la société de distribution HC 35 mm, Monsieur Igor Koňukov. A nyní, prosím přivítejte naše vzácné galimatiáši, nebo možná ještě lépe myšmašové hosty. Et maintenant, nous avons donc le plaisir d'accueillir sur la scène nos invités d'honneur qui représentent ici le film Micmac à Tire-Larigot. Tanečnice, herečka, hadí žena, La danseuse, actrice, contorsionniste, hvězda YouTube, la star de YouTube, paní Julie Ferrier. Julie Ferrier.
a nyní muž, na kterého každý Francouz musí být pyšný. Et maintenant arrive l'homme qui fait la fierté de tout Français. A nejenom každý Francouz, ale kterýkoliv filmový divák. En fait, il fait la fierté de tout spectateur, de tous les cinéphiles. Režisér filmu Myšmaš, Galimatiáš. Le metteur en scène du film Micmac attire l'arigot. Pan Jean-Pierre Jeunet. Dobrý večer, děkuji, že jste přišli. Oh, je vais en profiter pour faire une chose, parce que je n'ai jamais eu l'occasion de remercier le festival de Carlo Vivari, parce que nous avions gagné avec Amélie Poulain le Grand Prix à Carlo Vivari. Já tady využiju příležitosti, protože jsem v podstatě nikdy neměl takovou příležitost poděkovat Karlovarskému filmovému festivalu za to, že nám dali cenu, protože my jsme tam s Amélie Montmartre vyhráli. Et puis aussi, j'ai déjà une grande histoire avec Prague, parce que nous étions venus enregistrer la musique de la Cité des Enfants Perdus ici. A s Prahou už mám vlastně letitou historii, nebo spojuje mě s Prahou letitá historie, protože jsem tady byl na natáčení hudby k filmu Město ztracených dětí. Et maintenant, il va falloir que vous m'aidiez à traduire, parce que je vais vous expliquer ce que veut dire Micmac attire l'arigot. A teď mi asi budete muset pomoct trošku s překladem, protože já se vám pokusím vysvětlit, co znamená ve francouzštině ten název filmu Micmac attire l'arigot, nebo český Galimatiáš. Alors, Micmac attire l'arigot, c'est une espèce de... Takže Micmac je argotický výraz, který znamená mais avec un petit peu de... ale je tam taky, já si odložím blok, dovolte. Ale je tam taky trošku toho Non. ne, Différent, voilà. to je trošku rozdíl. Et de temps en temps, il y a aussi des... A taky čas od času je tam. Voilà. Ok. Dobrý večer, Prahu. Jsem ráda, že dnes mohu uvést film Galimatiáš in one of the most beautiful towns in Europe. Jean-Pierre Jeunet má rád překvapení. Pozor, teď smějte se. Smějte se, smějte. Ne, já si to ještě dokončím. Překlad? Non, mais j'ai une phrase très importante à dire, mais il faut que je la relise. Já mám tady takovou důležitou větu, ale počkejte chviličku. Zahajuli Testo Festival! Já myslím, že už jste všechno slyšeli v mnoha různých jazycích dnes. Je pense que vous avez déjà tout entendu en plusieurs versions linguistiques. Takže vám už teď jenom i díky těmto dvěma vzácným hostům i všem a vám ostatním popřejeme, ať si užijete dnešní film. Donc il nous reste à vous souhaiter une bonne projection, Ať si užijete celý festival un bon festival, a mějte se hezky. Naschledanou. et puis au revoir, à la prochaine.